Petičko, dobrý podvečer. Dobrý podvečer. A vy jste tak tancovala, když jste měli tolik ročků? No, tak, já jsem ráda tancovala. A i v těchto roku, jak jsou ty tady děvčátka, ty mi myslím mají 12 roku. Za nás to nebylo toto druhý, toto úterý, no, za nás bylo jenom neděla pondělí. Ani soboty nebyly za nás. Nebývali? Ne, ale to, my jsme v kroji chodili zase i pořád. My jsme chodili v kroji aj na plese, na všecko. Na Boží tělo, na Božské srdce do Bojanovi jsme šli průvodem v kroji. A tady každý ples, co by u můj otec byl myslivec a je... Aj hasič, to byl to... akční otec, akční. Co? No, ano. Byl aktivní, aktivní. Ano, děti po něm. A to my jsme vše toho kroje užili. Výlet tady byl v Topolkách, to jsme v kroji a tak toto. A u nás byla muzika tam u starej hospody. U kostela, jak aha, aha, to na a když bylo trochu, co u nás bývali hody v listopadu. A jak to je to tak změnili? Jak to je to, svaté. A jak to je to změnili? Že bylo vždycky dvary, jak škardě, uša, zima a to a tma je skoro poru. A toto my máme tady svatou Anu a veliká úcta vždycky byla ke svaté Janě. Tak se to rozhodlo, že se dá, já nevím, to je ale šest týdň, nebo jak před svatou Anu, ne přes týdň, je to za týden je svaté Jany, jak to kdy vyjde, no těch kolik dní, tak se to a je to lepší. Čili jsou tady soboty, cymbálka, neděla, pondělí. Je to moc náročné, je toho moc, že? Je toho moc, ale to, dá se to stihnout. No ale ty mladí to stíhají, aj do rána, až se rozednívá. Ano, ano. A vy jste také chodívali? My jsme také chodili o pěti ráno. Pěti ráno? No. A kolik bývalo krojovaných? Bývalo věcej, jak je teď? Ne, to tak, jak myslím, chvíl. Jich je tuším 10 děvčat bylo a 14 kluků letos. A nás také tak nějak bylo, ale já jsem z veliké rodiny, tož nás bylo 6 děvčat jenom doma. 6 děvčat dva kluci, 8 nás bylo. A jak se jmenujete? Já jsem Aneška. A celé jméno paní Aneško? Aneška Petrášová. Petrášová. A kolik máte, to se nemá říkat, ale kolik máte ročku, když se zjistí, se můžu zeptat. Kolik byste mě odhadli? Tak kolik? No tak, kolik? 75? Kolik? 75? 79, druhně 80. No krásné, to máte no. Nádherné, nádherný no, věk. To si myslíte. A jestli zatancujete? Ne, kdyby došel si... někdo? Tak... Ne, radši ne, protože tady mám vnučku Henoje Starku v Bělkách. Oni chcela, abych tancovala, já jsem nemohla. Já jsem spadla, tož mám myslím něco z hlavu a ty nohy nevypovídají, tak já už to... Ale ráda jsem tancovala, hrozně ráda. A vy kohoráte jak mi na Horňánsku, vy kohoráte takovou, akorát ano. Neříkáte to R, neříkáte R, že? Takže ano, no. Já mám rád, podlužím, mám rád. Jsme zvyklí, tož tak mluvíme, no. Až tak, tak to má být a no. Mluví aj ty mladí, tak nebo nemluví? Tož aj něco, ale oni už víc mluví, mluví že jdu do školy a to. A to záleží na těch rodičů, že? Nebo no, na těch, jakých vedou k tomu, tomu náryču. Ale tož snažíme se. Už dva vnuci jsou velicí, 20 a 30, tož ti taky chodili aj byli stárkama. A včera ještě mám jedného vnuka, on tady hned sedí, tož příští rok půjde zase, šestáme kroja. A si to hlídáte a jich hlídáte? Oblečení všechno, aby měli? No, krojů máte kroj dost? Mám prozatím doma, já jsem pořídila skoro všechno nové. Mám dvě holky svoje, dcery a syna, tož oni měli všetci kroj, děvčata měli kroj, a i ten syn měl kroj. A včel pro toho vnuka bude úplně nový a té holce jsem to také. To je pěkné. A co říkáte na vašeho starostu, Vojtu? Jak se vám mluví? Spokojení, já myslím, že to teda je takový ochotný a to. Posivý, takový ano. Snaživý, aby to všechno dobře dopadlo, no, že? A nebojí se. Vyrůstal jsem s náma, no, tak je takový, je tady z naší ulice. Takže, a když něco to, že lidé ho popoženou, tak za, komu něco neloubí. Tak zatím, ale já mu také bardzo řeknu. Tak tetičko, zatím vám děkuju. Ne. Děkuju. A praju vám hodně zdravíčka. Ano, mám. Aspoň do té, stovky. Mám také hodně úspěch. Včera to bylo špatné, nebo co? Ne. A jen tu babičku znáte, není to vaše babička někoho? Ne.
Pišku? Neznáme. Neznáte. A jak si užíváte tanečku? Skvělý, úžasný. Skvělý. A nechmí vám takový, taková děvčica, abyste tancovat, vy jste jako švajci, že? No jasné, skvělé to je.